First round, první kolo. Jsem dělal rozhovor s panem Pelevičem, prezidentem VAKO, tak právě mluvil s úctou o českých rozhodčích, o Janu Fránovi a dalších, jednoho z nich teď právě vidíme i v ringu a to je věc, která nás také těší, protože pochopitelně i to nás reprezentuje na evropských a světových šampionátech a na mezinárodních turnajích, jestliže čeští rozhodčí tam rozhodují a rozhodují kvalitně a jsou za to chváleni. No a to, co jsme říkali, se naplnilo. Poláci si to nedarují, ta mezioddílová rivalita je obrovská. Roh červený, Daniel Kolašinsky se loni tady umístil na tomto turnaji na druhém místě a vlastně jedinýho přemožitele našel v našem Markovi Procházkovi, který se letos teda bohužel turnaje nezúčastnil. A zatím je jasné, že vede Polák. To bude asi jasný po celý zápas, teď tam vyletěly zuby. Ne zuby jako takový, ale chránič zubů. Samozřejmě, protože borci musí mít chrániče zubů, musí mít suspenzor. Mají samozřejmě boxerské rukavice a chrániče nohou. My pochopitelně během toho turnaje jsme ukazovali zápasy, kde borci měli i přilby, ale do gala večera je to bez přilep a proto v gala večeru jsou pouze zápasy, řekl bych, seniorských kategorií. Protože pochopitelně u mládežnických kategorií není možné sundat přilbu, takže tam není možné do gala večera z tohoto omezení to zahrnout. Hezký zvedák. Ten určitě nechutnal. Ale ty tvrdý výměny s obou stran tam jdou, je to vidět, prostě nic si nedarujou. Řekl bych, že teď má mírně navrch modrý roh, sice tady se to moc neobjevuje, ono to je jakoby srovnaný, ale... No. Jinak identifikace je taky snadná, modrý roh má modré rukavice, červený, červeno, černé, ale... Jenom by mě zajímalo, jestli všichni Poláci přijeli jedním autobusem sem do Prahy na turnaj. To určitě ne. Takže chlapci si pak spolu sednou do autobusu a budou si vyprávět, jaké to bylo ve finále. Ale i tak to je v bojových sportech. Vidíme velice tvrdý zápas. To je zla. Jinak ještě k evropskému poháru organizátoři zvolili takovou statečnou cestu. Nestává se to na příliš mnoho turnajích. Všichni jste od Michala Frapši i ty prize money, to znamená v mužských kategoriích za vítězství 1000 euro, za druhé místo 500 euro, za třetí místo 100 euro, v ženských kategoriích potom 500 euro za první místo. A navíc ten turnaj, jak už říkal správně Michal, byl bez startovného. Zásah na bradu. A tady druhé kolo. Trošku vyhrotilo teďko. Přesně tak. Borci si v té minutě řekli, že to nebylo příliš důrazné, to první kolo. Přesně, jak jsme to předpokládali oba dva s Michalem. Opravdu jsme věděli, že to bude takhle probíhat ten zápas. Dalo se to očekávat. Velice tvrdý souboj, tvrdý souboj. Viděli jste ten nádherný pokus o zvedák. Ten kdyby prošel, tak další s plnou silou, s plnou energií. Levá, pravá, další úplně koleno. Čistě, Kolašinsky. Ty údery nebyly úplně košer. No, dojde tam k nějakému úderu bodovanému do toho našeho skóre, které zápas zatím máme. No, trefený round kick. Tady jsme přesně viděli tu profesionalitu českého rozhodčího, protože jeden z borců zůstal nohou zaklíněn v provazech a to je chvíle, kdy druhý závodník nesmí útočit. Ale samozřejmě v tom zápalu boje by k tomu možná došlo a tam český rozhodčí naprosto excelentně vstoupil a zabránil tomu. To většinou ten druhý zápasník nevnímá, že jo, v tu první vteřinu, jo, protože může být blízko u něj, nevidí tam a soustředí se pochopitelně na něco jiného. Bodově stále u dvou rozhodčích vede červený roh, ale neřekl bych, ten průběh zápasu vypovídá o něčem úplně jiném. A oni ty body oscilují zleva doprava, zprava doleva. A tady konec byla tak excelentní výměny. This is a gorgeous fight as well. Po skončení tohoto duelu, I would like to ask. A jdeme na třetí kolo, přátelé. Final round. Zatím je to lehce pro červený roh.
A opět nástup borce z modrého rohu a já si nemůžu pomoct, ale to druhý kolo neproběhlo bodově tak, jak by mělo. Ale je to rvačka, je to rvačka. Kluci do toho jdou ze všim, co v nich ještě je. Pravdu má Michal Chrapša, tady ta kategorie byla, myslím, úplně nejvíc obsazená ze všech kategorií na tomto turnaji. Přihlášeno bylo 35 závodníků, nevím, jestli teda dorazili všichni, ale určitě i přes 30 bylo. A to je účast nevídaná i na mistrovství světa, na mistrovství Evropy v ringových disciplínách. No a vidíte, že, nebo možná nevidíte, ale tak vám to řekneme, že ta miska vach už se překlání na tu modrou stranu. No. Tak, poslední minuta posledního kola. Teď mírně vede zápasník z modrého rohu. Jedna remíza a pak o jeden a o tři bodíky. Jednou o bod, jednou o tři. Zachycení nohy, přesně nohy, tak. Stará bolest, prostě, ale nic se nestalo. A tvrdý low kick, tvrdý zvedák. A hned dobré povolení si. Tenhle ten zvedák byl také velmi nepříjemný. Sojkovský má navrch. Je tam nějaký 20 sekund do konce. A je tady závěr. Je tady odklepáno 10 a uvidíme. Vypadá to, že Sojkovský vyhraje, už by se nemělo nic stát. 3, 4 body náskok. Blue Connor, Kamil Sojkovský, Loč.